Ahoj lidi, tady je Mary Preputení, tam máš další videa, tentokrát opět u hry Crusader Kings 2. Skončili jsme u toho, když jsme dobili tady Poznaň od tady pánů Poláků a nyní se soustředíme hlavně na to, aby jsme zabili našeho malého synka, kde už máme šanci 77,5%, ale stále se nám daří ho odsud ze světa zprovodit, proto, když syn přežije, tak zdědí hodně věcí, například tady Čivdumov Morava, Čivdumov Olomouc, Sopro, Nitru, Trenčín, Gemer, Zvolen. No, on to není úplně nejvíc, ale stejně, když se zmete, že vlastně my ovládáme jenom Prahu, Boleslav, Olomouc, Trenčín, Zvolen, Spiš, Gemer, Nitru a ten Sopron, tak je to vlastně větší půlka dokonce. Sice tomu staršímu synovi zůstane ten hlavní titul jakože král země koruny české a hlavní titul jako ještě hajčí v domov Čechy a Praha, Boleslav a pár tady těch menších, ale on získá vlastně tu Moravu a potom většinu tady těch malých titulů. A postavil se nám Wooden Hillfort v Praze, takže vlastně dřevěná pevnost. A my budeme potřebovat ještě to vylepšit jednou, aby jsme měli kamennou pevnost a tím pádem jsme měli zpřístupněný potom ten feudal. To feudální zaměření vlastně. Ale pokud budeme chtít být obchodní republika, tak myslím, že potřebujeme naopak co největší market village, potom je market town a potom už nevím, jak to je dál, asi city nebo něco. To si vlastně můžeme podívat teoreticky, to je v intrikách. Merchant Republic, Large Market City, no, jsem si myslel, že to bude City. Jinak tady asi nic nového není, papež nás má vcelku rád, což je dobře, jmenovat následníka. Ne, tak to ne, to nic. Morální autorita, College of Cardinals. Můj nejlepší kandidát. 347, on má 547. Ale jako mohl by být kardinál, volební fond, to je co? Já nevím, k čemu to bude, ale když to bude kardinál. Preferatus. Papež, jo, protože on by potom mohl být papežem, ale to je strašně dlouhá cesta tam. Proč bojujete s avarama? Pětí kostelí. To je sakra, co? To je ta Spiš? Nebo o co se jedná? To je tohle? Tribe of Vas? Nějaký divný, ne? Vůbec nevím, co tam jde. Tady tý dáme, že bude taky pyšná. Bohuslava. Moje žena není těhotná, že ne? Je tyjo, těhotná. Já jsem vlastně minulým dílem to nadával ještě. Sakr bly. Takže když se nám podaří zabít tady toho syna, tak můžeme očekávat, že tam se narodí ještě jeden syn. A to doufám, že ne. Tomuhle nebudeme vyhlašovat válku, protože to by nedopadlo dobře. To by jsme potřebovali mít nárok, který si momentálně děláme na Kališ, což nebude úplně špatný, protože tady to je takový místo, které by se mohli potřebovat, bude to takový vyplnění. Musíme se rozrůstat do šířky a ne do dílky, protože když se budeme rozrůstat tady tím směrem, tak potom budeme spíš do dílky a potom jsme mít náchylnější vůči útokům ostatním. A budeme na hranici s jinými státy, například s tou Byzantskou říší, což není dobrý. Když tady ten tým nezajímá, je to třeba pobožený. Je to úplně jedno, ale já potřebuji zabít prostě. A nikdo mi s tím nechce pomoct. Nebo jako chtěj, no, ale furt žádný návrh nepřišel na to, jak ho zabijem. Já si to teďka uložím, já se teďka budu ukládat častěji, kvůli tomu, že kdybych umřel, tak si to ještě tak nalouduju a
prostě budeme se snažit to, aby jsme nebyli rozdělený. Obzvláště pokud se nám narodí ještě jeden syn, tak to už by bylo úplně nejhorší. Protože my jsme byli tři. Ne, dobrý, Dorota. To si uložím, protože nevím, jestli to jde random, když se nám narodí nějaký dítě. Jestli prostě se to tam generuje automaticky, anebo jestli to je předem určený. Nebudu to riskovat, rozhodně. Jsme na hranici tady s těma, to jsou taky Slovani, ne? A tady byla Volyň, tyjo, a Volyň docela upadla, koukám. A co máme tady, to je náboženství si dáme. Tady už je Tengri a to jsou ty Maďaři, ne, určitě. Ne, to jsou Bulhaři tohle. A teoreticky mají 1600, a tady to je prostě moc daleko, no, od naší země. Nordland? Jo, tak proč ne? Klidně si dáme nějaký pakt s Nordland. Teďka nevím, co to přesně je, jestli to je. To byla nějaká. Jo, odsouhlasil to. A Nordland to je tady. Není úplně největší země tady ve Skandinávii, ale alespoň to je. Je to aspoň něco. Že by se sformovali alianci, to zase nechtějí, ale. Do budoucna se to může hodit, hrbáč. 375 vojáků, no tak ty proti svýhodu asi by nevydrželi, no moc dlouho. No nic, jedeme dál. Kališ s někým bojuje? Ne. Co to je za armádu? Chorvati. Co tady dělají Chorvati pro boha? Pomořanský revolt. What the fuck? Že by se našli na pomoc tady těm, jo, můžeme jí tam poslat tady 47 vojáků. Jen tak, protože, aby neříkali, že nepošleme posily. A dáme následovat tu jejich armádu. Tak. Mě by je vděčný za mý posilu. Tady nemůžeme vyhlásit válku, vlastně asi ne, nemůžeme. Tady to, jo, tomu by se, ten Chorvat, ten má co za náboženství. Slovanské, fakt jo. A to jen tak vyřídíme lehce. Fakt ta diplomacie se vyplatí si dávat. Vidíte, 150 prestiže a ještě jsem si lepší vztah. S ním. Form Alliance furt nechce. Aha. Navrhnu vazalství, to by bylo špatný, tady vazala někde úplně na severu ve Skandinávii. A tady to je co? Ty jsou s náma. The fuck? To jsou čí spojenci? Aha, jo, to jsou spojenci. Z toho Bavorska, no jasně no. A oni nemají lodě, proto tady tak armáda ten tak stojí a nic nedělá. To je nevýhoda Anglie. Když nemáte lodě a začínáte v Anglii, tak prostě nemáte šanci na úspěch. A naopak, když chcete dobít Anglii a máte málo lodí a vyhlásíte jim válku, tam musíte poslat ty lodě buď to postupně, ty armády, což čím vzniká velká šance, že vás prostě zdrtí na tom jejich území, než tam dopravíte všechny vaše vojska. Takže vlastně je to zároveň i dobrý obranný bod, ale zároveň i taková past, pokud tam začnete bez toho, ani byste měli nějaký lodě nebo něco. Takže má to své pro a proti, no. Jinak, očividně jsme ve vedení tady těch 47 vojáků, což mi nevadí úplně. Ale doufám, že nepojedu nějaký bitvy, kterou prohrajem. Je jich 2050. Takže to asi by tady měl být problém, jakož tady v okolí žádný armády takhle velký nejsou, no, tady těch 1100. No, to už by možná mohl být malinký oříšek, když by měli výhodu kopců nebo něčeho. Ale snad se nic nestane, jo. Doufejme. Fakt jo, chtěl by to, možná by to chtěl nějakého dobrýho špeha, ale ne, sečka. Máme tady toho arcibiskupa a toho, když nahradíme, tak bude hodně nasranej.
Mě musí nevět se narodila celá Markéta, jo, OK. Jsem rád, že se mu narodil zatím dvě dcery a na jeden kluk. To je prostě úplně nejlepší kombinace, mít jednoho kluka a hodně dcer. Maximálně dva kluky, no. Jako jeden kluk často stačí, jo, protože je malá šance, že umře. Že by nějak byl onemocněný, anebo prostě, no, onemocněný, no, že prostě onemocněl nebo něco. Takže vlastně tam se jedná spíš o to, že, ale co se, slovanské povstání, jo. Jo, tak takhle. Oni povstali Slovani, volání do zbraně, potřebuji všechny vazaly, jelikož si chci pítat vojáky jenom já. Přesat ke spiknutí, to nechce. Volání do zbraně, tohle nemůžu zavolat do zbraně. Nebo jsem jenom slepej. Nemůžu ho zavolat do zbraně, to je divný. Jo, tady ten zmíšně ještě. To taky potřebuji zavolat. Povolám vojáky jenom tady, o kterých vím, že nejsou v nějakém ohrožení tady z té armády. Tady bych mohl 17 mužů, ale tak to nic, no. To je nevýhoda toho, když jste, když panovník je jinýho náboženství, než vlastně to, no. Než jeho obyvatelé v ostatních regionech. To pak mu také vznikají povstání, aniž by vlastně byla nějaká nějaký riziko spoury, jo, prostě automaticky to vzniká. Nevýhoda strašná. A když nepotlačíme v brzký době, tak to může přerůst v nějakou horší. Počkej, nemůžeme se připojit k té válce, asi až se randu, ne? Má tady 1200 vojáků a nepřipojí se ke mně, to si jako dovolilo trošku moc. Potřebuji, aby tady ty vojáci přišli rychle na pomoc mě. No, už jdou. Protože jestli nepřijdou, tak ta armáda se může rozrůst. Dobrý, to je v pohodě. Tak ta armáda se může rozrůst klidně i trojnásobně, jo, tady jich, takže by mě třeba 3000 vojáků a možná i víc. Což by pro nás bylo totálně úplně... špatný. Počkáme na tady tu armádu rychle a pak rychle zautočíme na ně. Pojďte, tak, do Olomouce, rychle. A vy taky. Tam je rozprášíme. Doufejme. Mají výhodu kopců, ale tady se jedná o to, že povstání mají často horší morálku. Jo. To se mi stalo za poprvé, kdy mě rozprášila stejně velká armáda z povstání. A zcela upřímně... je to sere. Protože se mi to v životě nestalo, že by mě rozprášilo povstání. To jsou prostě nějaký lesníčani zbouřený. Jak můžu porazit moji, no, profesionální armádu? To by jsem zasmal, no. Protože ta armáda profesionální není ani omylem. Ostřihom, konvertovali. To je dobře. 1020 vojáků, no zase tak velká ztráta tam nebyla těch vojáků, a stejně, Richardovi to měřit, všichni. Potřebujeme jim dát finální ránu, hele, oni zatočí místo nás, takže budeme mít možná výhodu, asi nebudeme mít výhodu kopců. Ne, ale oni mají nevýhodu. Máš nového dědice. Ojojoj, co pak se stalo s mým synem? Zemřel v bitvě. Shit. Ale aspoň sám řešil jedním problém. Takže už nechcem zabít svého syna. Ani omylem. Pryč. special. Nic, no ne. To nebudem řešit, jelikož to byla naše akce. Ale já jsem mu dal víru. To jsem nechtěl. Já myslím, že ho zabiju. Tak to nic, no. OK. Náš novej... novej to, novej dědic bude Zdírádek. Já dám takovýhle potupný jména jenom těm, o kterých vím, že prostě asi je nechám zemřít, jo, ale očividně se mi to nevyplatilo.
Jakub druhý. No tak už se rozmyslete, ale už. Takže budu Jakub druhý teda. A počkat, ale. Zdirádek. Šmejt. Takže já jsem to zrušil. Ne. Tak to ani omlem. Počkej, ne, tady ten shit nebude. Velitel jednotek, to se či povolám to. Nějakýho komandra tady, velitele. Osm, tak je to není nic moc, no zrovna. Ty vole. Že bych ho nechal to. Takže hlavní jedic je tam ten, takže tady to necháme zmátit. A plot to kill. Opět se k nám připojí tady ten. A tam ta jedna se k nám připojí, no super. Takže jsem to dal pryč jen tak ze srandy, hahaha. Už to možná mohlo být z krku, ale bohužel. Se nám to uložilo a my jsme úspěšně ukončili spiknutí. Nominace následníka, Jakub druhý, samozřejmě, že Jakub druhý. Co tady máme, náboženské zvyklosti, OK, jak to dáme rovnou. Nás bude mít do něco radši. Naši kněží a podobně. Co teď potřebujeme? Tady to všude má on, tady to akorát. Tady nemůžu nominovat, jo? Evil kind. Já nechci, aby dědický pravidlo bylo anarchie, jo, tady. Ostřihom je anarchie? Cože? Křesťanské království, anarchie. The fuck? To asi kvůli tomu, že tomu vládne jakože arcibiskup, no. Že prostě arcibiskupa nikdo nenahradí, prostě ten má absolutní moc. Tak tam bych nechtěl být. Jo, chtěl jsem dát toho špeha nemůžu dát. Do Prahy, no, to je divný. Saddle my horse. A mu nedám nic radši. Odoláme špatnému nutkání. To je kdo tohle? Zahčí pisk. Odoláme nutkání, nebudem někoho mučit. Hele, on umře teďka, jo? Akorát jsme se o něm bavili, že ho nikdo nemůže nahradit a z ničeho nic umírá. Dědic hrabství, moje dcera. S tebou mám tu alianci, vidíš? Přijmout, OK. Počkej, nebo s tebou nemám alianci? Nemám, jak to? Protože tam tady umřel, jo? Tý otec zemřel a teď jsi na řadě ty, takže s tebou se taky alianci, až s tebou. Nebo spíš s jeho synem ožením, teda nechám vdát moji dceru. Jak to, že mě nemáš rád? No, jo, to bych mu možná mohl dát, ten si promiš. Nemůžu mu to furt dát prostě. Zaslat dár. No tak tu jako na 41 mu nedám. Byl byste dobrý velitel? Nebyl, absolutně ne. Takže nás bude odmít, nebude nás mít tolikrát, no. Bohužel nám nebude tím pádem dát peníze, no. Nedá se nic dělat. Aspoň tady to máme nějaký money. Potřebujeme nějakého velitele, máme nějakýho, nemáme. Takže se musíme povolat nějakýho velitele hold. Takže tady ještě nastavíme tady. Jo, tak to už máme, jenom se nešal. Musíme přivolat dalšího velitele. Dalších 5 zaťáků. Za nic skoro. 7 jenom. Kuník. Tak on nepřijal můj pakt, jo? Ale alianci chce. Fuck. Jo, ale to možná to tak, že bug, protože
jinak s ním mám automaticky vlastně pak to onemuteční, když moje dcera se prodá s jeho synem, hlavně se v koalici proti západofranský říši. Je, no. No, nemám ani ruku, no. A je full fukery tu, tyjo, co dělá? Přibývíme se ke koalici, protože by nás mohl ohrožovat, jelikož nás nemá moc rád a nechceme, aby nás ohrožovala západofranská říše. Co ten zdirádek? Zranění, aspoň něco. Počkej, do jaký nás povolal války, s kým nás bojuješ? S Chorvatama, jo? Pěti kostelí. Jo, tady je pěti kostelí. Aha. To vidím. Ale upřímně se mi do toho vůbec nechce. Zase tady povolám tu malinkou armádku a pošle na pomoc těm jejich hlavní, k její hlavní armádě. Která se očividně sjednocuje, tady se sjednotí v Innsbrucku. No tak jdeme do Štýrska rovnou. Jelikož mi tam jdou taky, tak my tam půjdeme taky a tam je necháme, aby jsme následovali. Jo, následovat. Tak. Kolik máme těch vojáků tady vlastně? 1900, 2000 vojáků, no, tak ale oni jich taky nemají úplně nejmíň, jako... Což ještě počítáme tyhle, tyjo, tak... To s Bavorskem nejpá úplně nejlíp. Tohle dobyli rychle. Asi protože to nebyla žádná skupina vojáků, kteří by to chránili, a tady to nepadá dobře vůbec. Podívejte, mají výhodu kopců, oni mají nevýhodu, že jdou přes řeku, tyjo. Jo, to nebylo naše dítě, musíme se to zříct za každou cenu, protože je dost možný, že to bude kluk a to já nechci. Tak tady to vyhráli, no, tak OK, tak to mě docela zajímavé vítězství teda. Zase velitel, jak to? Ne, ty velitelé nějak umírají, tyjo. A něco se děje. Tak povoláme dalšího velitela, no. No konečně nějaký trošku dobrý aspoň, ale taky to není úplně nejlepší, slušný velitel, no. Já chci slušnýho, já chci mistrovskýho velitela za ty peníze, co tam dávám. Tak už umře ten můj syn, nebo... Počkej, ne, počkej, já jsem nechal jsem zmátit mýho tady toho. Uf, jsem se lek. Ještě jednou ho necháme zmátit. Beaten up. Hej, ty mi tady úplně umátím, necháme umátit našeho syna prostě. No má spíš naše stráže, no. Beaten up, sex appeal. 7. červen. Je jenom zraněný, já chci, aby byl zmrzačený nebo nejít mrtvej.